dále. Dobrý den. Dobrý den. Všimnu vás ze společnosti Parek SRO. Končí, těší mě. Posaďte se. Slečna. Ano. Slečna Šimová, já jsem si vás dneska pozval na tu schůzku z důvodu, že vaše společnost nám dodala několik vadných kusů v sérii energetického nápoje a chtěl jsem se zeptat, co bylo příčinou té vadné dodávky a jakým způsobem to hodláte řešit. Takže já bych se vám předem ráda omluvila jménem společnosti. Je nám to líto, bohužel vada byla způsobena už ve výrobě, takže za to nemůžeme ani my. Může za to bohužel subdodavatel, ale to bohužel neovlivní ani jeden z nás. Rozumím. Ovšem, bohužel v naší společnosti byly způsobené nemalé finanční ztráty. Samozřejmě rádi bychom vám poskytli kompenzaci, pokud s tím budete souhlasit. A jakou formu by ta kompenzace měla mít? My jsme schopni vám nabídnout 30% slevy z další dodávky. Tak to myslím vypadá jako rozumná nabídka. Myslíte, že bychom se tedy mohli domluvit? Myslím si, že ano. Já bych ještě bych s vámi ráda projednala jednu věc, a to, že když jsem si dneska procházela váš hypermarket, nezdá se mi umístění našeho výrobku. Rádi bychom lepší umístění výrobku, konkrétně tedy by se nám líbily u pokladen chladící boxy, pokud by to bylo možné. Tak já myslím, že je tam volná kapacita, čili já bych vám poslal nějaký ceník elektronickou formou, jestli to bude možné, a domluvíme se tedy. Myslím, že to nebude problém. Já jsem schopná vám na e-mail reagovat s odpovědí ano či ne do 3 pracovních dnů, pokud dobře. Teda pro vás to není problém. Není to problém a domluvili bychom se tedy příští týden telefonicky na další schůzce. Dobrá, tak jo. Okay. Takže to jsme vyřešili rychle. Tak já vám moc děkuju, mějte se hezky, nashledanou. Dobré. Dobrý den. Víte, já jsem tady na to jednání do pozdě. Co se dá dělat? Já si taky myslím. Tak já jsem vás pozval, určitě víte proč, posílal jsem vám zprávu, toto všechno v e-mailu, je to kvůli té vadné dodávce vlastně, podpověďte se, jako dupuje etiketa. Mám to tady. Počkejte, já si to najdu. Tak, a kde to tady bylo? Takže bych od vás zaprvé potřeba slyšet, proč se to stalo, co je příčinou. Tak, samozřejmě naše firma se vám omlouvá. Jo. No prostě omluva, no, naši, jestli vám to stačilo. Dobře, samozřejmě, tak to je určitě na místě, ale určitě chápete, že máme s tím spojené náklady. Ty zákazníci si stěžovali, nosili nám zpátky, chtěli vrátit peníze. Jo. Vytváří nám to špatné jméno, špatnou reklamu. Navíc jsme museli stáhnout ty výrobky. To jsou všechno náklady a my bychom potřebovali nějakou kompenzaci. Kompenzaci, jo. Dobře, no, tak zavolám, protože tady jsme nebyli připravený. Moment. Takže 10% sleva. Aha, 10%, ale myslíte 10% na co sleva? Na další dodávku, tuhle dodávku? Jo, to se nezeptal, tak ještě venku. Tak je to 10% z té příští objednávky. 10% příští objednávky, no podívejte se, to nám nepokryje ani náklady, které jsme měli s tou reklamací. Já bych potřeboval to pokrýt a ještě, abych mohl s váma spolupracovat dál, potřeboval bych něco navíc. Mně šéf řekl 10%, že vám můžu nabídnout. 10%, tak bohužel za takových podmínek budeme muset ukončit spolupráci, vypovíme vám smlouvu a budeme požadovat náhradu škody minimálně. No to mi přijde směšný, ale jak myslíte? Bohužel jediný se může nabídnout. Tak. Tak já vám děkuju a nashledanou. Nashledanou.